Kdybychom našli všechny ztracené součástky, tak bychom mohli zkusit obnovit spojení se Zemí. Aha, ne, se Zemí se odtud nespojíme, nepočítej s tím. Ale mohli bychom kontaktovat posádku. To jo, posádku bychom možná mohli. Ach, ne, ty jsi vážně naivka. Ani posádku ne. Gravitační pole tu ruší všechen pozemsky vyvolaný signál dlouhých vln. Cítím ve tvých skocích jistou dávku naděje i bez naděje. Jen tak dál. Budu i nadále udržovat tvou mysl a tělo v kondici. Jsme nerozlučná dvojka, jako Bonnie a Clyde. Pejsek a kočička, když vařili dort. Jako Jeníček a Mařenka při hledání perníkové chaloupky. Budu raději šetřit baterkou a sklapnu.